Ahoj děti, podíváme se na stranu 4. Plný trojúhelník, cvičení 1. Matýsku v obchod. Matýsku, co pak prodáváš? Bedlu za korunu, hřib za dvě, babku za tři a ještě lišku za korunu. Mhm. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj. Utvoř otázku a odpověď. Hodně práce nás čeká, jdeme hnedka číst. Emo. Máma kupuje babku a lišku. Je zde znázornění. Je správně. Babka stojí tři koruny, tři prázdná kolečka. Správně. Liška, stojí jednu korunu, jiná houba, jiné kolečko, jedno pra, plné kolečko, protože stojí jednu korunu. Takže znázornění je dobře a my napíšeme příklad. 3 a 1 rovná se. Jo, tam mě to ujelo. Vám se to povede lépe. 3 a 1 rovná se 4. Když to přečtete, 3 plus 1 rovná se 4, je to také správně. Jdeme do peněženek. Tam vymalujeme peníze, které maminka zaplatí. Já jsem zapomněl na tu otázku, kolik maminka zaplatila za ten nákup. No, maminka zaplatila, jak jsme to tady. Vypočítali čtyři koruny. Takže ty čtyři koruny z těch peněženek zaplatíme. V první peněžence samé jedno koruny. Jeden, dva, tři, čtyři. Tohle dostane paní prodavačka, je zaplaceno. Druhá peněženka, jedna, dva, ale už tady nejsou jedno koruny. Jsou tady dvou koruny. Matýsku poráď. Jedna dvou koruna, to je to samé jako dvě jedno koruny. Takže mě do čtyř stačí už jenom jedna dvou koruna. Jedna, dva a dvě jsou čtyři. Výborně. Ale když se na tu peněženku dívám, ono by to možná šlo zaplatit ty čtyři koruny jednou dvou korunou a ještě jednou dvou korunou. No, to už bude záležet na tobě, jak to v druhé peněžence vybarvíš. Jdeme na druhý úkol. Mámo, Emma kupuje hřib a lišku. Otázka, kolik ta Emma zaplatí za nákup? Jdeme na to. Hřib. Za dvě koruny znázornění dvě prázdná kolečka. Lišku, tu jsme kupovali za korunu. Jedno plné kolečko, jiná houba, jiné kolečko. <coughs> dvě prázdná kolečka, jedno plné kolečko, Toto znázornění zapíšeme příkladem 2 a 1. Minule se mě to rovná se nepovedlo, dám si víc záležet. Je to lepší. 2 a 1 rovná se 3. Adem platit 3 koruny, které Ema zaplatila za nákup v peněžence. Horní 1, Dva, tři jedno koruny zaplaceno. Druhá peněženka, tři jedno koruny tady nejsou. Takže já to můžu zaplatit jednou jednokorunou a k tomu dám dvou korunu. Jedna a dvě rovná se tři. Hmm, to je zajímavé. Tak, třetí úlohu už nechám na vás. Přečtěte, řekněte si, co vás zajímá, co chcete vypočítat, to je ta otázka znázorněte napište a vypočítejte příklad a zaplaťte v obou peněženkách hodně práce ale vy to zvládnete dejte se do toho